Kondomy. I to se lidé mohli odnést ze speciální preventivní tramvaje, která jezdila po Brně při příležitosti začátku Světového týdne proti AIDS. Do projektu se zapojila také Dominika Rýglová. Svést se zdarma speciální tramvají bylo možné v odpoledních hodinách na trase Výstaviště, Náměstí Svobody, Schillingrovo náměstí a zpět. Příležitosti Světového týdne proti AIDS je také nově otevřeno výzkumné a testovací centrum při fakultní nemocnici v Brně. V Česku počet lidí nakažených virem HIV průběžně roste. Před 10 lety bylo v Česku HIV pozitivních více než 1300 lidí a z toho asi 300 trpělo nemocí AIDS. Loni bylo HIV nakažených přes 3500 a pacientů AIDS více než 600. Pro Stisk TV Jan Mikulášek a Karolína Kopincová.